Ahoj, vítám vás u šestého dílu From Zero to Hero Saveu, momentálně z rumunského Baltešty. Naposledy jsme se viděli při porážce na Pandury v úvodním jarním kole, porážka 0-3, po trapným výkonu. Pak přišel další trapný výkon na Dunaré Kalaráši, kde jsme prohráli 2-0. Prostě špatný výkon, nebudeme si na nic hrát. Sice jsou to týmy prostě jak Pandury, tak Kalaráši jsou týmy z jako vrcholu tabulky a s vyššíma rozpočtama, takže prostě ty výsledky odpovídají. Ale s tou předváděnou hrou jsem nebyl jako spokojený. Adrian Hurdubej tady zahrál za 5,6, jeho nejhorší výkon, co pamatuju. Takže v následujícím zápase jsem ho nechal sedět na lavičce. Poslal jsem tam Eugena Niku, aby Hurdubej dostal lekci, že takhle to nepůjde. A Nika skóroval v 52. minutě, 1-0 z Asupoli, doma 3 body, spokojenost. Akademika Klinceny, tým ze spodu tabulky, Lucian Jon hlavička po rohu 20. minutě a pak jsme to dokopali do konce. Následně jsme jeli na Hermannstadt, kde zase Hurdubej dostal šanovou šanci. To byl šílený zápas, protože jsme tam vedli 1-2. A pak Tatar vyrovnal na 2-2. Následně Alen Petrešku v 58. minutě udělal faul, který znamenal jak jeho vyloučení, tak ještě penaltu, kterou ale Čavar chytil. Čavar mimochodem fantastický golman. Takhle dobře už mi žádný golman dlouho nechytal. A nakonec teda jsme to udrželi na 2-2, dali jsme tam takový bizarní rozestavení. Nějaký prostě 3-1, 3-1-1, bez krajních hráčů. Všechno na středu nahuštěný, aby jsme to ubránili. Povedlo se, s remízou z Hermannstadtu jsem spokojený. A následně jsme na Arges a tady nemohu Hurdubej hrát kvůli žlutým kartám. A vyhráli jsme tam zase 1-0 gólem Eugena Niky v 7. minutě. Někdo by mohl namítat, že těch gólů moc nedáváme, ale prostě dokud bereme 3 body, tak ať je to klidně po výsledcích 1-0, je mi to jedno. Dneska CS Mijoveny doma, 10. dní tabulky a Targu Mureš, 16. dní tabulky venku, ale Targu Mureš určitě mají navíc, než co momentálně předvádějí. A tabulka vypadá následovně. Jsme šestý, se ztrátou 6 bodů na třetí je Penzi, která má zápas, po zápas víc, takže máme zápas dobrou. A už jsme určitě v tom honu na postup, s tím jsem spokojený a uvidíme, jak se to vyvine dál. Samozřejmě jsme v tom souboji o postup velký outsideri, ale stát se může všechno. Tak jak jsem říkal, dneska Mijoven je doma. Předtím jsme porazili na podzim, koukám, a sestava vyběhne následující. Dáni Čavar, obrana Menekan, Jonas David, který hraje teďka výborně. Dal jsem ho tam jako tak, že jsem už nevěděl, co by ty stopeři úplně předváděli, co by si představoval, hlavně v těch prvních dvou zápasech. Tak jsem zkusil Davida a momentálně má nejlepší formu ze všech stoperů v týmu, takže hraje v základu. Vlad Opryš s ním. Kosmi Nekoára na levý obraně. Na defenzivním záložníkovi Vasile Petra, který se musel ve středu zálohy trošku improvizovat, protože zase to pravidlo o třech hráčích do 21 let. Mécan je na reprezentačním srazu, už druhý zápas za sebou, s reprezentací Rumunska do 19 let. Takže hrát nemůže. A ten vyplňuje jedno z těch míst. Do 21 let vyplňuje Mécem pravidelně. Teď nemůže, takže místo něj hraje Neagu, který ale do 21 let není. Tady jsem chtěl, aby si zahrál Koman, protože Lucian Jon dostal asi 86. žlutou kartu a zase stojí. Tak jsem chtěl vyzkoušet Komana na defenzivní záloze, jak mu to tam šlo, ale bohužel jsem to musel přeskládat. Musel jsem Petro Jonicu, protože do 21 let, tak jsem ho musel nadspat někam do té sestavy.
Takže to vypadá takhle. Petra na defenzivním, Studorika a Joneca na středu zálohy. Nejagu napravo, Koštea na levo a Hurdubej v útoku. Na náhradníci Nika, Koman, Gožná, Čuričič, Mitáš, Georg a Fluga. Ano, můžeme se vrhnout na věc. Bylo by hezký ten domácí zápas vyhrát. Třeba i víc než 1-0. Ale budu rád i za to za jakýkoliv tři body. Poslední ho se nám docela daří. To by asi šlo. Ještě tady dáme jenom klíčový. Aby to nebylo moc dlouhý. Normálně, že hraju sám, tak hraju na rozšířený, ale nechci já zatěžovat dalšíma 40-minutovýma videama, kde každá blbost, která se na hřišti stane, takže jsem to skrouhnul. Klíčový pro zápasy, který se hrajou na kameře. Výborně Neagu zabojoval Hurdubej. Škoda, že přišel míč. Ale získáme ho zpátky. Tudorika, Neagu. A už jsem tam viděl gol. Bohužel jsem viděl špatně. Stan Hurdubej zase zavěsí, jak jsme měli zvyklí. Momentálně je to myslím třetí nejlepší střelec soutěže. První je nějaký šílenec z Dunareji, nějaký Afričan, myslím. Tady tam má asi 22 gólů za nějakých 20 zápasů. Dal dva góly i nám, mimochodem. Nevím, jak se jmenuje. Vím, že to je něco, pomlčka něco, ale víc si nepamatuju. Pak druhý nevím, kde je, a třetí je právě Hurdubej. S 16 gólama, myslím. Zatím vyloženě nabitý zápas. Sama akce. Akce střídá akci nahoru dolů. Ale tak už to v našich zápasech bývá, no. Teďka poslední dobou. Pak vždycky nějaká hodně akce, z ní dáme gol, bereme tři body a jsme spokojeni. Řekneme klukům, že by to chtělo trošku víc ještě možná. Můžeme vyhrát. Při nejhorší můžeme tam poslat Evgeniku jako druhý útočníka. Stáhnu to na dva střední záložníky. Těžko se komentuje něco takového. Že by ani jeden highlight. Krásná remízka 0-0. Dáme tam útočnou. Co aspoň co děje, tohle je hrozný. A dáme tam i ty dva útočníky. Takhle, jdeme co, pán za Niku. Takhle to můžeme nechat. Aby si něco stát třeba, bych se úplně nezlobil. No ale na druhé straně bych to preferoval. Ach jo. Jdem do toho útočně. Konc, myslím ty útočníky. A ještě vytáhneme někoho. Čuričič umí hrát tady, takže
Petra Dolů. A mám tu Ryčič jako stínový útočník. Křídelní obránce na útok. Klasicky. A aby někdo taky bránil, tak mu dáme radši obranu. Na křídla bohužel už nemám koho poslat. Tak to necháme takhle. A děj se vůle boží. Tlačte se předu. A vsadím se, že už nebude žádná akce do konce zápasu. Poslední highlight už bude jenom... Nebude. Pojďme. Eugenika. Na jagu na nikoho, ale dostane ještě jednu šanci. A zase na nikoho. Tak je to protiútok. Který ho dostaneme gol. Dobře, Čavar. Čavar se nezaslouží dostávat góly. Chytá famózní. Bude ještě protiútok náš. Hezky, pěkný pás. Čuričič. Už to přihrává, když vidí, že tam nikdo není. Proč? Dobře. Neagu. Bordubej. Kosmín, pojď ještě. Penalta. Ne. Offside. Já myslím, že penalta. Co ještě? My jsme mohli poslední minuty. Nejsou prostě možnosti na týhle věci. Zkusíme Gožnavu. No, kosmetická změna už jenom po zápase. Klasika, no, nevyrovnaný výkony. Prostě člověk si myslí, že to bude dobrý. A pak zase prostě takhle zbytečně prohrajeme zápas, který bychom měli vyhrát. No nic, snad to napravíme venku na Targu Mureš. Tak jsme zpátky pro zápas Targu Mureš. Udělal jsem pár změn v sestavě. Tady je to stejný, jenom na levý obraně místo Kosmina Kováry, který dostal trest za karty a zároveň jsem dostal hlášení z tréninku, že tam se nepočíná úplně dobře. Tak jsem dal Alena Petreška, který se vrací po trestu za červenou kartu. Paradoxně v tom zápase, kdy dostal trest za červenou kartu, ale hrál hrozně dobře, měl asistenci a fakt měl hodnocení možná i přes 7. Tak snad si dá na to pozor a to ten výkon zopakuje, kromě ty červené karty. A Luciani, on se taky vrací po trestu za karty. A místo Janicel Džuričič. A Alexander Koman, zkouším ho v nový roli, tohle mě ještě nenapadlo. Vůbec mi nedošlo, že vlastně může hrát i na pravém křídle. Tak ho tam vyzkouším. Je to jedna asi z jeho poslední šancí prostě. Pokud se nechytne ani tam, tak asi v létě bude znamenat, léto bude znamenat jeho konec u nás. Nalevo Košta klasicky a v útoku Hordubej. Snad napravíme tu blamáž s Mioveny doma. A snad bude v tom zápase trošku víc akce, než bylo v tom předchozím. Tam fakt nebylo nic. Kromě toho golu, který jsme dostali. Tak, pojďme překvapit. Jsem říkal Targu Mureš, sice se ty 15 jsou 15. v tabulce, ale to tým, který ještě nedávno hrál první ligu a určitě mají na víc teda než na tohle. No, vypadá to, že to možná okamžitě potvrdí.
No, pěkně se nás tam dávají. Dobře, čavár, parádní zákrok. Půjde v klidu. Já mám stavil ruce. Ale šance pokračuje. Penalta. Ach jo. Parádní, to Čavar chytil už asi třetí penaltu za svoje angažmá u nás. Neuvěřitelný. Chtěl jsem do základní sestavy samozřejmě Mécena, ale bohužel před dvěma dnama hrál mezistátní zápas za Rumunsko do 19 let a má kondičku 78%, takže jsem ho do základu dát nemohl. Ale mám ho na lavičce, když poteče robot, tak ho tam můžu vyslat. Já myslím si, že na něj dojde řada asi nějaký 70. 65. 70. minutě. Je jen žlutá karta, tak to je velký překvapení. Už asi 14. nebo koliká to tohle sezóna. Košta. Pěkně, pěkně, kluci. Čuričič vysílá Komana. Alexandru Koman. Asistence. Takže bychom mu našli novou roli a tam, kde mu to sedí. Adrián ho Dubej zavěsil. Teď Čuričič parádně zrychlil hru. A vyslal Komana. Tady přesným centrem a Hordubej už neměl problém tohle dopravy do brány. To je výrazně zajímavější zápas než ten předtím, je to 5-6 na střely, takhle nějak to bylo za celý zápas, tady je to za 30 minut. Ale pozor na to. Dobře, Džuričič zase, zrychli to. Krásně, krásně, dávej. Ježíš, tak to si zasloužil určitě lepší zakončení než tohle. Mohl to klidně ještě posunout třeba doprava, tam byla spousta hráčů, se tam hrnula. Ach jo. Mohlo to být 2-0, mohli jsme být výrazně klidnější. Teď dostaneme to. Nedostaneme, Čavár. Zase hodnocení 7,4, brankář. To si koupím asi do všech dalších saveů, kde budu hrát. Protože to je famózní. Hlavně pozor na přílišné sebevědomí, přesně tak. Dáme za mě, soustředíte se, to nikdy neuškodí. Koman hraje za 7,1. To jsem asi ještě nezažil u něj. Po celou dobu, co jsem tady byl, tež ty. Vždycky bylo 6,6, 6,5. Ale dneska je to jeho zápas. Andriánko výborně. A to se ještě mohl možná jít. Ale hezky. Parádně napadá, to se mi líbí. Košta už trošku vypadává z formy, kterou měl na úvod jara vlastně a v přípravě. Už je to s touto průměrný až podprůměrný výkony, ale je to hra až do 21 let, což je velký bonus. Teď se nás rozebrali. Vždycky, když dáme gola takhle brzo, tak se pak bojím, že to neudržíme a většinou to opravdu neudržíme. A teď dostaneme druhej. A svedení 1-0, prohráváme 2-1. Během 2 minut. A teď bude ještě třetí. A můžeme se jít klouzat.
blbý, no, to hurtbe hezky. To pravidlo do 21 let mě začíná dost rozčilovat, protože ty hráči prostě kvalitní nejsou. Nejsou na trhu kvalitní hráči, který byli Rumuni do 21 let. Když někdo má, tak si to střeží jak oko v hlavě samozřejmě. A prostě na trhu to není. Nejsou ani na transfer listině. Všichni, co tam jsou, tak jsou prostě hrozný a nepoužitelný. Tady třeba ten Opryš, co nám hraje na stoperu, dlouhodobě vlastně celou sezónu tam hraje Koštápa. Krásná otočka. Kecám tady nesmysly a mezi tím otáčíme zápas. Košteu jsem pomlouval a už je tam od něj asistence, tak se mi to líbí. Adriánko, bez problému, hat-trick. Trošku to asi zdefenzivníme. Aby se zase neopakovalo to, že dostaneme další dva góly. Hned pak dopovím to, co jsem chtěl říct ohledně těch hráčů do 21. Tak, co se týče toho Opryše, třeba sice hraje stabilně celou sezónu, ale hraje jenom proto prostě, protože je to hráč do 21 let a zabírá jedno to z těch tří míst. Ale že bych byl nějak z něho nadšený, to nejsem. Současnou aktuální schopnost má nějaký dvě hvězdičky, potenciál má sice velký, ale zatím se vlastně nepohnul z místa, nějak se výrazně nezlepšil, přestože hraje v základu stabilně každý zápas skoro. Ale, takže tak, no. Prostě neudržíme nikdy. Vedení nikdy neudržíme. 3-3. Tohle se vytáhneme. Obrana prostě vůbec nehraje, tak jak bych si představoval. Ale z toho Komana na křídlo mám radost, že tam hraje dobře. Vypadá, že si mu třeba našli pozici, kde by mohl stabilně nastupovat. Kraje obrany, to je kapitola sama pro sebe, ale to se stěžuju skoro furt. Alexandru Majetan půjde na hřiště rozhodnout zápas. Doufám. A čtyřka hraje dobře, to asi z toho nechci. Když vyměním celý ty kraje obrany, a uvidíme. A vlastně ten Košta taky, sice jsem myslel, že bude hrát dobře, ale ve výsledku to zase taková hitparáda není, přestože přípravu měl famózní. Dál tam ty střední záložníky do 21 let, Jonica a Juričič, taky prostě něco odehrajou. Juričič teda v tomhle zápase nehraje špatně, ale dlouhodobě prostě to není žádná sláva. Jonica zase měl naopak dobrý podzim, ale nehraje dobře teď. A jestli to otočí, tak zase, tak já už fakt nevím. Dobře. A dopředu. Tak, Koman. Hurdubej. Pojď to tady na Komana. Tak, no, Adriánko. Dej. Yes! Jak jsem říkal, že Majcan půjde rozhodnout zápas. No, ještě není konec, samozřejmě. Necháme dne před večerem. Chcem to zabetonovat. Tam hrát nemůže. Že to zase takový zabetonování nebude. Jako mám defenzivní křídlo prostě.
Tudorika, obrana, Žuričič, střední záložník, obrana, krajní obránce, obrana, krajní obránce, obrana, mentalita, zdržovací. Pojďme to dokopat, prosím. No, jak jsem si stěžoval v první zápase na nedostatek zajímavých věcí, tak tohle, tenhle zápas to myslím Píre jako hodně vynahradil velkou měrou. Vypadá to, že už berem 3 body snad. Super. No, to byl trošku nerváček. Skoro se přelejvalo, to je neproměněná penalta. 0-1, 1-1, 2-1, 2-2, 2-3, 3-3, 3-4. Neskutečně. Tak, kluci, super. Super. A ještě se podíváme klasicky na tabulku na závěr. Tak ztrácíme 3 body na 3. místo, pořád hratelný. Sice máme zápas víc. A když Ripenzia svůj zápas vyhraje, jak to bude, budu 6, ale pořád je to otevřený. A uvidíme, jak se to vyvine. No. Uvidíme podle vývoje ligy, jestli dáme ještě nějaký zápas mezi. Pokud to bude dramatický až do konce, tak bych chtěl udělat závěrečný díl 3-zápasový, závěrečný díl téhle sezóny, kdyby jsme odehráli ty poslední 3 zápasy sezóny. A pokud to bude nějak, pokud budeme pořád vyhřeba postup, tak dáme tohle, pokud se to zdají někde zlomí a půjdeme do háje, a tak prostě dáme jenom 2 třeba a nějak s bilancem sezónu zakončíme a řekneme si, co bude v nový sezóně. Každopádně díky za sledování, díky za lajky, díky za odběry a nebudu se zlobit za žádný komentář, říkal jsem to už u minulým videu z Westnu. Cokoliv vás napadne, prostě klidně to pište, pokud to nebudou úplný nějaký hejty nesmyslný, tak to prostě pište a můžeme se o tom pobavit. A díky moc teda. Tohle bude konec a uvidíme se u Westnu zase příští týden. Čau.